pak vlastní rukou zatáhl za píšťalu a veliká mašinka zapískala tak silně, že to znělo jako ječení všech píšťal celého světa. A pak už se pohnula a zasupěla a jejich 674 kol se otočilo jednou a po druhé a po desáté a velká lokomotiva vyrazila z nádraží jako blesk. Obrovská mašinka jela a jela a jela. V boudičce stál vpředu nejvyšší pan železničář a sám řídil a za ním stáli nejlepší strojvůdci a jen přihlíželi. A všichni topiči jen a jen přikládali, protože obrovská mašinka spotřebovala velikou spoustu uhlí. Jeli, až přijeli za Chuchly, kde byla docela maličká zatáčka, ale kola obrovské mašinky zaskřípěla a lokomotiva se zapotácela. Nejvyšší pan železničář se tomu jen smál, otočil se ke svým strojvůdcům a řekl: to jedeme, panečku. A první strojvůdce řekl: ano, pane nejvyšší železničáři, a usmíval se také. Jen druhý strojvůdce se trochu zamračil, protože jemu se to kymácení vůbec nelíbilo. Najednou kola strašlivě zaskřípala a veliká mašinka všecka poskočila. Ozvalo se rachocení a praskání a mašinka se začala naklánět a velice drcat. Všichni, i nejvyšší pan železničář, se strašně polekali, jenom pan Barák se nepolekal a stiskl hlavní řídící páku a druhou rukou vší silou brzdu. Mašinka se naklonila a všechno uhlí z uhláku se vysypalo do boudičky na pana nejvyššího železničáře. Pak se mašinka zastavila a pan Barák rychle vyskočil ven a viděl, že ze 337 párů kol už 228 vyjelo z kolejí.